Po navštívení toho se tvůj život zkrátí o hodně. Je, Petrček se zvíme, kids, zrovna jsou další videa. Dneska takového srdíčkovýho, řekněte mi, je jedno, jestli vám je 5, 15, 25, 35, ať už vám bude kolik chce, tak pokud budete kolem pěkný skluzavky, myslím takový, tak si v hloubi duše řeknete, že sakra, poté bych se projel, ne? What the fuck? Jasně, že jo. Každopádně dneska se podívám na skluzavky a celkově dětský hřištěk, u kterých byste si to prostě neřekl, u kterých byste se báli o život, ok? Nejšílenější dětský hřiště, který jste kdy viděli. Jako první tady taková ta prevence, co mi to udělal hlas? Taková ta prevence toho, že pokud jste někdy, což jste všichni samozřejmě dělali, lezli na skluzavky, tak vždycky jste zkoušeli někdy vylézt na druhou stranu prostě proti směru. Ale řekni mi, jaký dítě by si prostě řeklo, že se vlez slonovi do zadku. To je 200 IQ, geniální návrh skluzavky a moc se mi líbí, kam to nasměrovali. Nemohli teda třeba na chobot. Ne, dozadu. Našel jsem, že to je docela populární celkově jako téma skluzavek. Proč tady v Česku jsem žádnou takovou neviděl? Pokud nějakou takovou máte, tak mi řekněte kde a já se na ní přijdu sklouznout klidně, protože kámo, ty máš tady schody pod jeho hlavou a skluzavku hezky takhle v tunelu. Pah! Mimochodem, pokud jste na kanál nový, ještě nemáte odběr, můžete plácnout tlačítko odebírat, aby vám neutekl žádný takovýhle content, kdy se koukáme na sloní skluzavky. Co tady máš dál, Vašku? Sleduj. Úplně zadarmo, koukej. Fejkovou skluzavku, kámo. Takovou skluzavku bych taky rád zkoušel. Tady prostě je fejkový vývod. Tohle je prank. Prank od skluzavky, what the f. 2019 už může prankovat cokoliv. Moje židle, vy v komentářích, skluzavky, to je jedno. Tady prostě místo, aby se sjel, tak proletíš šipku dolů. Tady holčička nechápe vůbec. Možná se sklouzla. Za tebe zanechá takový trauma. Co tady máme dál? Ježiši, to je taky hrozná nostalgie, kam to na tom se vždycky točí. Nasedneš a ten nejsilnější, nejrychlejší tvůj spolužák, kamarád, prostě začne běhat kolem toho a roztáčí tě. No a tady teda nemůže běhat kolem toho, ale může si sednout sem. On to roztočí a... Jo, zažiješ unikátní zkušenost s tuhletou prolejzačkou, sakra. A jenom to koukám správně, tak ta klouzačka je postavená, tady to je panelák normálně, on je pod panelákem zastrčená. What the fuck? Abys to neměl daleko, tak je prostě postavená tady. A jo, prostě musíš trošku dávat pozor na hlavu. Nebo si vzít prostě helmu. Cyklistická helma, to vždycky save, no to si pamatuj. Ta se nosí na dětský hřiště některý. What the fuck? Já mít takovýhle hřiště, kámo. Já bych se, nejenom že jako už bych nikdy nešel na to hřiště, abych se odstěhoval z toho města a i tak by mě to pronásledovalo do konce života. Co je tuhle to za prolejzačku, kámo? Kde je prostě ta zábavná část na tutom? Jak můžeš na to maximálně vylézt? Můžeš toho skočit a zlomit si nohu? Nebo, já nevím, strčit tomu klacík do nosu, what the fuck? Co je tuhle to za prolejzačku, kámo? Tohle to vůbec není míru milovný. Mě by zajímalo, odkud tuhle ty prolejzačky jsou, protože v Česku jsou úplně na jiné úrovni, jako tuhle ty prostě, tady u těch klouzaček riskuješ, nebo prolejzaček, nebo dětský hřiště riskuješ, že prostě po navštívení toho se tvůj život zkrátí. O hodně. Když nad tím tak přemýšlím, tak já jsem si vlastně nějaký zkrátil skoro život kvůli českýmu hřišti, já jsem si zlomil nohu, takže opatrně i u nás, ok, opatrně všude. Buďte na sebe opatrný. Co tady máme dál? To je taky, když potřebujete někam uklidit to dítě a ještě prostě je takový introvert a nemá kamarády nebo tak, ho prostě tak takhle jako hodíte jako basketbalový míč takhle do ty přehrádky, ono se tady spadne na zem, zotaví se, no a je v klídce, ale aspoň, že má teda koníka jako kamaráda. Tohle to je pěkně udělan. Prostě ten baby box pro už trošku větší děti. Mě by to ani nevadilo, kdyby mě sem někdo strčil na 5-10 minut třeba, bych si tak užil s tím koníkem, kámo. Bych vyslyšel celý jeho životní příběh. Zajímavý design, co tady mám dál? No. Nice, kámo, to je odpadkový koš pro děti, tohle to prostě. A zábavný, nesmí zapomínat na to, že to je zábavný, prostě. Tady ti nasedne dítě, tady se ti sjede a tady zmizí, prostě. Houdini, to je kouzelnický dítě, jenom prostě luskne, šupne a je pryč, úplně pryč. Tady prostě to už je jaký extrémní level, když vaše dítě prostě při odpoledním, při nedělním obídku prostě, tak jediný o čem mluví, místo toho, aby ti pochválil prostě to, co si uvařil, to dobré jídlo, tak prostě, že kdy budeme na prolízačky? Na prolízačky? Na prolízačky? Tohle to dostaneš, tohle dostaneš, tady se projeď, na žebříku se projeď třeba. Kámo, jak se slejzá z tohohle prostě, co tohle to dítě tady dělá? To je Spider-Man, co tady nacvičuje? Tady vidím piškvorky, to je v pohodě, to je taky nebezpečné, to je jako podobně nebezpečný, bych řekl, no. Kámo, co je tohle? To musí být Photoshop, nebo mi řekni jako, kde uděláš prolejzačku, jak se sem tohleto dítě dostalo, what the fuck? No nic, doufujeme, že se mu nic nestalo a tady se můžeme podívat na smutnýho týpečka, kámo. To tady není špatný hřiště, to je prostě jako nějaký vandal prostě, napapaný vandal, který si chtěl taky sklouznout a prostě proset celou tu skluzavku, kámo. Koukej na to, on mu zničil prostě dětství, jak má smutný výraz, kámo. Upřímně se tomu vůbec nedivím, někdo prosednout
skluzavku, tak prostě buď bych si ho podal lopatičkou, tu jsem měl vždycky svojí, dělal jsem ty nejlepší stavby z toho, tunely v písku a tak, anebo bych se prostě rozbrčil podobně jako tohoto dítě. Buďte opatrný na skluzavky, ok? Dobře, tohle to už není jako, můžeš mi říct, co je tohle za atrakci na dětském hřišti. To není ani prolízačka, to není ani nic, na čem si můžeš houpat, ani na to vylézt, to je prostě jenom, aby ti to vyděsilo. Proč je tady myš chycená do pastičky? Uvědomují si ty děti a ty architekti, že prostě ta myš je mrtvá takhle? Poprosím F-ko, velký F do komentářů za tu myšku, za tuhle toho Jerryho. What the f? A takže tady ta paní si myslí, že to je super? To není super, chuda. Ok, ok, konečně tady nějaká skluzavka, která prostě reprezentuje Českou republiku. To je zlý, ok, já jenom tuhle takovouhle už jsem taky měl, ok? Prostě sklouzneš se a rovnou pod zem, do stoky, mezi krysíky a mezi rybičky a tak. To je taková podzemní zoo, no, ze skluzavky do zoo, to je zadarmo ještě k tomu v ceně, to se vyplatí, Ok, beru zpátky, ta myška byla ještě možná trochu v pohodě, já fakt nevím, co k tomuhle říct. Našel jsem k tomu vysvětlení, že to má být, že se přeskakují ty lidi, ale potřebuju to komentovat. No, konečně nějaká mírumilovná prostě skluzavka, která brání proti tomu prostě šlapání na tu skluzavku. Ono je to fakt naprd, když prostě někdo furt leze na tu skluzavku z druhé strany, pošlape to a ty potom to vytíráš tím zadkem, to nechceš. Takže tu je ta, to je taková prevence. Tady prostě není šance, aby to vyběhlo. Taky teda není moc velká šance, abys to sjel dvakrát po sobě třeba, že jakmile to jednou sjedeš, tak si zlomíš nohy, ale jinak to je pěkný. Fakt mě zajímalo, co tuhle skluzavku zamýšleli. Ona je možná zlomená. Ona by měla možná být víc takhle jako ona měla být takhle v zemi, tady ti to šedí a tady to nemělo být zlomený. Možná. A nebo je to prostě nějaký geniální návrh na skluzavku. Tak tohle to, tady to bych jako, z tohohle bych udělal tak dobrý content. To nemůže být sranda ani pro ty nejmenší z nejmenších, kámo. Děti, v děloze už jsem měl větší skluzavku, než je tady. V děloze jsem prostě měl větší rychlosti, jsem nabíral, než nabereš na té skluzavce. Takhle to prostě dopadá, když lidi mají moc peněz a prostě jenom někam, že chtějí utrousit, prostě, že a tady, že a tady bude hrmraveniště a tady skluzavka a tady bude, a nevím, co by tam mohlo být, nic. Fakt by mě zajímalo, který dítě prostě, když uvidí tuhle tu skluzavku, tak z toho bude odvážený, že prostě to si zkusím, to si musím zkusit. Ne, nikdo neudělá. No, teď jako tady musím jako ocenit umístění ty skluzavky, prostě, já nevím, tady bych to měl komentovat, tak to je prostě tak smutný. Ale nemusí to znamenat jenom, že ti něco přejede, můžeš tady flexit na lidi s tím, že se budeš trefovat, se sklouzneš a trefíš se jim třeba do okýnka otevřenýho prostě a nastoupíš takhle. To by šlo, to asi jediný dobrý využití z tuhletý skluzavky, která je do silnice. Fakt bych chtěl vidět lidi, kteří to staví. A vidí prostě, jak to staví, kam to staví. Nic, jdeme dál. Ok, možná, že stavět skluzavky do silnice ještě v pohodě. Pokud chcete mě, abych se sklouzl po nějaké skluzavce, tak to nebude tuhleta, protože špatně navržena. Tady je to takový to, když prostě si chceš pojistit, že ti nikdo. Nejhorší je, když přijete na dětský hřiště a prostě vaše oblíbené místo je zabraný a ten člověk nevypadá, že by chtěl odejít a prostě nechce se ani dělit, chápeš? O hřiště se nedělí. O hřiště se nedělí, se mnou na fix, jak ty. Takže tady prostě si to týpeček pojistil tím, že se ho ukradl celý a prostě si ho jakože přesadil na svůj panelák a chodí se klouzat takhle ve volném čase na střechu. Kdybych byl v paneláku, tak to dělám taky. Díky za tip. Samozřejmě tady nemůže chybět tuto, to mám pocit, možná někdy spolu viděli a prostě skluzavka jako struhadlo, že nastrouhej si své vlastní dítě, to je trhák. Na tuhle tu skluzavku by si mohli klidně platit i vstupný. Ok, pravděpodobně je to Photoshop, ale cenil bych to. Myslím, že prostě to dítě se toho nevšimne, tylko tady bude nalepený, jak jede. No on možná o tom nevěděl, kouk je ten jeho výraz. Tohle to není normální výraz, když vyjedete ze skluzavky, to je výraz, že a ne. Takže těžko říct, jestli tohle to je fakt struhadlo nebo ne. No a jako poslední jsem našel tady skluzavku, která byla i součástí mého dětství a už mě jsem nikdy nepochopil, jak to někoho může napadnout. Tohle je prostě, když chcete svýmu dítěti zlomit nohu, tak ho pošlete na tohle. On bude šťastný, ale koukejte na to. Tohle to nemůže dopadnout dobře. Nic už tady nahoře padá prostě. Ale má aspoň správný výraz, jaký se má mít, když se lidi kloužou. Ne jak tuhle ten, tohle je ten správný výraz. Ok, to bude nejspíš poslední skluzavka, kterou jsem si pro vás dneska připravil. V tom zvláštním videíku, kvůli nostalgickým. Doufám, že se vám i tak líbilo. Pokud ano, můžete nechat like, pokud tady bude 1000 lajků, tak tady bude o 1000 lajků víc, než když jsem to video vydával. Ne, teďko vážně, moc byste mě tím potěšili, viděl bych, že vás videíko bavilo, tak teď tady můžete nechat odběr na kanále, pokud to ještě nemáte, plácte to tlačítko odebírat. Aby o mě znovu teklo, vychází tady dvě videjka denně, tak teď tohle videjko můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, komukoliv, protože skluzavky jsou život, takže se s ním můžete o ně podělit. Já vám ještě jednou moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo, za pár hodin u dalšího videjka, se nás budou těšit, mějte se krásně a na skle!
koukli videjko až sem do konce, tak ti můžu prozradit, že mám nakoupený suroviny na slis. Tady je jedna z nich.